Zdravé město Litoměřice pořádá ve spolupráci s řadou městských organizací a komunitním plánováním sociálních služeb další již čtvrtý ročník seriálu akcí pro dříve narozené s názvem Místa přátelská seniorům. Obyvatelé Litoměřic starší 60 let si tak mohou opět společně zasportovat, prohlédnout si zajímavá místa, zúčastnit se workshopů a besed nebo se prostě jen tak pobavit u záživné kratochvíle. Od 26. dubna začíná akce místa v litoměřicích přátelská seniorům. Je to již čtvrtý ročník akce a účast seniorů je stále větší, což nás těší. Mohou si vyzvednout tyto brožury na informačním centru, kde na jednotlivých místech sbírají razítka. Opět ti, co se účastní osmi a více akcí, dostanou malou odměnu. Akce končí 2. června a tím, že se jede na sběrný dvůr, v prosmykách. Je připraveno společně s partnery 17 akcí a těšíme se na vaši účast. Kompletní program projektu naleznete na plagátech vylepených na oficiálních vývěsních plochách města nebo na internetové adrese zdravémesto.litumerice.cz.